Tereza Fischerová a jsem ze základní školy Antonína Sochora. Naše škola je přihlášena do soutěže Krajánek. Jsem Jana Hajková, jsem ze základní školy Antonína Sochora. Naše škola je eko školou a jsme zdravá škola. A na čem pracujete teďko? Pracujeme na Semarek.com a v soutěži Krajánek třeba hledáme na internetu různé věci a zajímavosti hledáme o nich a na mapě hledáme, na internetu a paní učitelky nám dávají do naší složky úkoly ke Krajánkovi. Dobrý den, já jsem Jaroslav Kovalčík ze základní školy Antonína Sochora a v soutěži Krajánek se otázky zabývají přímo o našem regionu. Dobrý den, já jsem Sára Jakovělová a teď stojíme u Domu kultury v Duchcově. A tady to jsou původní městské hradby. Teplická brána, která vedla vlastně do Teplic, z Duchcova do Teplic a Byly tady. ještě byly dvě ty brány, jedna vedla do mostu a druhá vedla do Směrem jakým? Směrem na ze školy v Duchcově ze Antonína Sochora a teďka momentálně stojíme před informačním centrem. Taky bychom mohli. Podívat na vyhlídkovou věž evangelického kostela v Duchcově. Který stojí za námi. Tady stojí já budu druhý červené. To takhle. Takhle. Já budu červené. Co uvidíme, děti, z té věže? Co tam bude vidět? Barbora. Barbora, co ještě? Duchcov. Celý Duchcov, školka, Šachta. šachta. Tamhle ten barák. Kdo to řekl? Protože jsem slyšela od babičky. Starý zámek. Nekřičte, tady počkejte pod těmi schody, jo? Koukněte na mě. Tam dovnitř běžte. Koukněte na mě. Nechci nikoho slyšet, já jsem řekla, že kdo nechce jít nahoru, má husto dole. Takhle zamávat třeba. Zámek, kostel na Nebevzetí Paní Marie, pak Tady si říkala dole je. školka, Barbora. A vzadu vidíme České středohoří. Středohoří je Milešovka. A je tam chráněná krajinná oblast, znamená Český brána do Čech. Toto jsou Krušné hory, tamhle je hora Bouřňák a vedle toho Nové Město s větrnými elektrárnami. Za Duchcovem je šachta, která se táhne po délce 15 kilometrů.
severní část Krušných hor a na jejich vršcích vidíme 3 větrné elektrárny. Krušnými horami je Osek, vidíme naši školu, gymnázium, průmyslovou školu. A také tady vidíme speciální školu. Rybník Barbora, který je tu od založení města. Potom tady vidíme elektrárnu, která je tady založená nově. Tímhle směrem je město Teplice. Komáří výška, kam vede lanovka.